piloti letounu JAS-39 Gripen na palubu letounu sebou vozí a buď tuto kombinézu, anebo tuto. Rozdíl mezi nimi je takový, že tuto standardní kombinézu, která je ve své podstatě nehořlavá, tak vozíme při letech nad zemí a tuto kombinézu, které říkáme immersion suit, ale je to v podstatě suchý neopren, používáme pro lety nad mořem. Například, kdybychom se katapultovali a podobně, lezou nám v podstatě z toho akorát ruce a potom hlava. Ten zbytek je hermeticky uzavřený a protože ta kombinéza by byla nekomfortní, je tady ještě pak možnost, jak napojit tuhle kombinézu na systém letounu, kde nám ten systém letounu může i tu kombinézu ventilovat, tak aby jsme si udrželi jakýsi komfort. Když já s tou výstrojí třeba pak vážím dohromady 100 kg, při těch 9G vážím 900 a je to velký nápor nejenom na opěrný systém, ale i na krevní oběh a ta krev, která nám při tom přetížení stéká dolů, je problém, protože bychom mohli přijít o vědomí a díky anti-G kalhotám, které se stahují kolem našich svalů, stehen, lítek a břicha, máme lepší komfort a lepší šanci bojovat s tímto přetížením. Tady vzadu jsou taková očka volná. Na botách máme i tyto háky kovové, kterými si také připravím k sedačce. Důvod ke katapultáži může dojít i při vysoké nadzvukové rychlosti až do rychlosti 1,6 machu. Ten tlakový náraz, když vyjedeme vlastně z té kabiny, by byl tak obrovský, že bychom nebyli schopni udržet ruce a nohy na svém místě a mohlo by nás to dál vážně zranit. Takže v případě iniciace katapultáže jsme přitaženi všemi těmito popruhy k sedačce tak, aby jsme zůstali v jednom kuse. Zde jsou napojeny na přetlakový systém, který nafukuje ten interiér, ten vnitřek těch anti-G kalhot, které nám stlačují svaly. Další nedílnou součástí jsou pak kapsy, v kterých máme různé vybavení pro třeba přežití v případě katapultáže. Tady například v této kapse je pak nůž. V dalších kapsách máme lékárničky, vozíme tam sebou mapy. Standardně tam třeba vozíme i chrániče sluchu, neboť v letounu v kabině je více jak nějakých 120 decibelů hluk, takže nejenom helma se sluchátky nám chrání sluch, ale i samotné chrániče sluchu. A na těchto kapsách pak dále vozíme nákoleníky. Na těchto nákoleníkách pak máme hromadu informací, které potřebujeme pro samotný let. Můžou tam být normální postupy pro ten letoun, když něco potřebuju prověřit a nějak s tím fungovat. Na druhou stranu jsou tam i nouzové postupy a například i příletové mapy na letiště, na vlastní, cizí, neznámá a podobně. Vozíme tam také tablet, který nám pomáhá vlastně s plánováním letu, zejména třeba po cemných tratích do zahraničí nebo pak na ta neznámá letiště. Dalším prvkem výstroje je tedy vesta. Co je důležitým prvkem na té vestě, tak jsou dvě komory limce, které se nafouknou automaticky při dopadu do vody. Je dvoukomorový proto, aby byl zálohovatelný a na druhou stranu i v případě, že by automatika, která je napojena na svůj systém, na baterku selhala, jsou tady i mechanické části, kdy si ten límec můžu nafouknout. Navíc je tady hromada dalších kapes na té vestě. Tady jsou zejména lékárničky, kompas, signalizační zrcátko a podobně. V dalších kapsách máme i píšťalku, další signalizační prvky, jako jsou různé baterky nebo infračervené signalizační světlo a podobně, maskovací barvy. V neposlední řadě je tady taková vysílačka a GPSka také v jednom, PRC 112. Díky této vysílačce v podstatě můžeme vysílat i nouzový signál, tak i můžeme zjistit svoji pozici a v podstatě se podle ní orientovat. Další nezbytnou součástí naší výstroje je helma. Je na ní několik prvků, které potřebujeme pro let. Za prvé jsou to štítky, které nám chrání zrak. Ten černý štítek v podstatě zabezpečuje tak, aby jsme viděli i proti slunci to, co se děje kolem nás. A druhý pak pod tím, ten čirý štítek, zabezpečuje ochranu zraku, i když letíme v noci. Mohlo by dojít například k zásahu ptáka při letu a porušení překrytu. Maska splňuje dvě funkce. První je přívod kyslíku pro pilota. Pro komunikaci v masce máme mikrofony a na uších sluchátka, tak aby jsme mohli komunikovat s věží nebo se stanovištěm, které nás navádí na různé taktické úkoly. V této nouzové dávce je to tato žlutá krabice, na které sedíme ve vystřelovacím sedadle. Se nachází hromada věcí, které vidíte tady jako ukázku. Nicméně tou nejdůležitější součástí nouzové dávky je člun. S dotykem vodní hladiny se aktivuje automatický mechanismus, který je na této straně, je tam tlaková láhev a nafoukne hlavní komory tohoto člunu. Pilot je s tím člunem spojený tkaninou, takže nemá problém se vlastně k tomu člunu dostat a přitáhnout. A může se i následně pak
pilot nafouknout i spodní část, tak aby zůstal nějakým způsobem izolovaný od chladné vody. Byl by velice užitečný i v případě zimních podmínek, například někde na horách. Tím, že je tvořen několika komorami, které jsou plné vzduchem, tak ten tepelný komfort a tu izolaci vytvoří vlastně sám o sobě. A pak v kombinaci s padákem, který můžeme dovnitř složit jako takový improvizovaný spacák, nám i ten člun může vytvořit šanci na přežití i ve velice mrazivých podmínkách.